Hráčem utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Petar Musa. Petare, gratuluju. Díky moc. Máte za sebou první zápas před domácími fanoušky, první děkovačku, tak jak jste si to užil? Samozřejmě, užil jsem si to moc. Velmi jsem rád za můj gol dneska, ale hlavně, že jsme vyhrali a vzali doma zaslouženě 3 body. Dal jste první gol za Slávy hned ve druhém utkání, tak byl to daleko lepší výkon jak od vás, tak od celého týmu dnes než na Bohemce? Jako jasně, dneska je to něco jinde, protože jsme hráli doma, žiště výborně a naši fanoušci nás podopírali celý zápas. Přišel jste do nového týmu, hraje Slávia trošku jinak než Liberec. Jak jste si zvykal na nové spoluhráče a na celkově na Slávii? Ano, hraje se druhý styl fotbalu, ale rychle to jde. Kluci mi na žiši pomáhají a na tréninku taky a za to jim chci poděkovat a jenom chci pokračovat tak dál a podarit co lepší výkony. Děkuju za rozhovor a ať se daří. Děkuju.